Ahoj všem, já jsem Bel a vítám vás na přednášce Těžký úděl japonského zemědělce, kde si povíme něco o tom, jak to v Japonsku se zemědělstvím mají nějakou charakteristiku, co tam vůbec pěstují a nezapomeneme ani na podobu zemědělců a zemědělství v anime. Abychom si dovedli představit, to možná ještě počkáme, až se usadí. Abychom si dovedli představit, s čím vůbec můžou ti zemědělci v Japonsku pracovat, tak vám tady pro vás mám nejdřív nějakou charakteristiku krajiny jako takové. Protože v Japonsku, určitě mnozí víte, asi 3/4 rozlohy zaujímají lesy a hory. Takže tam s tím moc pracovat nejde, protože často jsou hodně strmé, jak vidíte třeba na těch obrázcích. Pak tam samozřejmě další část zabírají města a na zemědělskou půdu zbývá asi jenom 12% celkové rozlohy, což když si to třeba porovnáte s Českem, my máme 45, takže i když Japonsko je mnohem větší, vidíte tam značný nepoměr. Jak myslíte, že vypadá typický japonský zemědělec? Vypadá takhle nebo spíš takhle? Takže ano, B je správně, protože Japonsko celkově trápí stárnutí obyvatelstva, ale u těch zemědělců je to ještě, řekněme, že to je jedna z těch skupin, kde je ještě více zřetelné a problematické. Japonsku je celkem asi 3 miliony zemědělců, a když tady vidíte právě i věkové rozložení, čili asi jenom 1/4 z nich je mladší 40 let, naproti tomu víc než polovina jsou 60 let a starší, čili v podstatě víceméně důchodci. A pak tady mám ještě druhé číslo, to je 1,3 milionu zemědělců. To jsou lidi, kteří mají zemědělství uvedené jako své primární zaměstnání. Ti ostatní, ty necelé 2 miliony, pracují pouze takzvaně part-time nebo na částečný úvazek, čili v praxi to znamená tak, že mají nějaké své hlavní zaměstnání, kam chodí přes týden a o víkendu farmaří. A když se teda podíváme na ty, co se zabývají zemědělstvím výlučně, tak tam je ten poměr mnohem horší a těch 40-tníků a mladších jenom 5%, za to skoro 80% jsou 60 let a starší. Takže už z toho vidíte, že potom nějaké šance na inovace v tom nějakém zemědělském podniku, řekněme, nebo u toho rolníka a takhle, že přece jenom do toho se víc ženou ti mladší a nějaký 60-tník asi nebude moc investovat do toho, aby si vylepšil techniku a tak podobně. A další věc, tak tady máme zemědělce a na čem hospodaří. Průměrná velikost japonské farmy je kolem 2,5 hektaru, ale více než polovina je menší než 1 hektar. Jak to asi je velké? Představte si ovál, běžecký ovál o velikosti 400 metrů, takový ten klasický, jak jsme na něm běhali v tělocviku, a tak ten jeho vnitřek, to je asi 1 hektar, takže relativně malé. Co to znamená, co jsou tam za problémy? Čím větší máte rozlohu, tím je pro vás jednodušší opracovávat, když máte nějaký dobrý stroj na to. Jo. Takže rychleji to, když máte takové malé políčko, tak se vám nevyplatí na to kupovat nějaký velký drahý stroj. Když jich máte 5 za sebou, tak je ta práce vlastně potom i rychlejší a máte větší pravděpodobnost, že se vám ten stroj vyplatí. Zase porovnání trošku s Českou republikou. U nás třeba 60% jsou do 10 hektarů, takže zase celkem nepoměr. Na tu rozlohu políček, proč jsou teda takhle maličké? Je to víceméně způsobeno několika faktory. Jeden z nich je, že když se začalo stavět
rozjel se ten stavitelský boom, tak ta zástavba probíhala, řekněme, dost nelogicky. Prostě jí to dávali, kam se jim chtělo, a tak vzniklo to, že ta políčka jsou rozkouskovaná, tady máme jedno políčko, pak barák, další políčko, pak barák. A taky bylo mnohem výhodnější mít to pole, co jste vlastně prodat jako stavební pozemek, protože to bylo, dostali jste za to mnohem víc, než kdybyste to prodali někomu na zemědělskou výrobu. A takže docházelo i k nějakým nelegálním převodům a ty polička se rozplizávala takhle a byly roztrkané různě. A takže to vedlo taky k tomu, že potom zemědělci mají, je pro ně náročné dosáhnout nějakých úspor právě díky té rozloze. A taky, protože vůbec nákup půdy je spojený s různými povoleními, jsou na to docela, je tam komplikovaná byrokracie, daňový systém, takže když si ti současní zemědělci chtějí dokoupit nějaké políčko, třeba to vedlejší, tak to pro ně může být dost náročné, že se jim do toho nechce, nebo naopak ten prodávající nemá vůli do toho jít, protože je to pro něj prostě spousta práce, obzvlášť když jsou to třeba starší lidi, takže k tomu nemají úplně motivaci. Zároveň, protože přece jenom větší část té půdy se nachází na venkově, tak když tam bydlí nějaký ten starší zemědělec a zemře, často dochází k tomu, že dědicové, kteří bydlí někde už daleko ve městě, nemají zájem dál hospodařit, a protože tahle půda, která zbyla po jejich rodičích třeba, nemá pro ně žádnou cenu, tak ji prostě nechají ladem ležet, anebo se k ní ani nepřihlásí, protože pak nemusí platit dědickou daň. Takže tím zase vznikají opuštěná políčka a zase, i když tam nějaké pole je, ten zemědělec, který by o něj měl zájem, nemá jak se dostat vlastně k jeho majitelům a takhle ho získat. Samozřejmě Japonci se s tím i snaží trošku nějak bojovat, například tím, že když budou nějaká ta opuštěná políčka, tak na ně zavedou vyšší daně, tím pádem by mohli mít ti majitele motivaci pronajmout nebo prodat. Taky, protože pole nejsou jenom ve vesnicích, například vznikají projekty ve městech, kde se tahle ta políčka, kde si firma dá práci s tím, aby je skoupila, a pak je pronajímá, jako podobně jako u nás jsou populární zahrádky. Tady jsem nastínila nějaké z těch nejzákladnějších problémů a teď se podíváme na to, co vůbec takový zemědělec v Japonsku pěstuje. Z 50% to bývá rýže, pak až následuje s velkým odstupem nějaká zelenina nebo ovocné stromy. Rýže pro Japonce je to pro ně víceméně symbol japonskosti do určité míry. Takže si na ní, dá se říct, že se na ní ani nechtějí sáhnout a pěstuje se teda ve velkém, je to rozhodně plodina číslo jedna. A takže jsou v podstatě i samostatní nebo soběstační. A zároveň ale teda ti zahraniční producenti, co by chtěli v Japonsku ji prodávat, tak mají velmi náročný přístup do té země, právě díky tomu, že si Japonci tolik chrání. A když byste se zeptali Japonce, která rýže je nejlepší, tak je to samozřejmě ta japonská. Tam jako není o čem diskutovat. Konkrétně v Japonsku teda se je domácí poddruh rýže se té japonika a tam má spoustu kultivarů. Některé, ta nejpopulárnější z nich, která má největší, asi 30% zemědělců pěstuje, to je Koshihikari, pak tady mám třeba Akitokomachi nebo Yumepirika, což se pěstuje na Hokkaidu, protože je odolná dobře proti zimě. A mám tady obrázek, jak vypadá Koshihikari. Jako pokud jste si mysleli, že neexistuje anime, ve kterém by byli jako tihleti byšíci, jsou to jako kultivary rýže, tak existuje. Existuje všechno.
ta reálná rýže samozřejmě vypadá takhle. Jo. K tomuhle anime se jmenuje Love Come, We Love Rice, se ještě potom vrátíme v druhé části. A říkala jsem teda, že rýže je pro Japonce prostě pojem, něco to pro ně znamená. Takže jsou velmi, velmi hákliví na to, když ji chce někdo ze zahraničí k ním dovést a prodávat. Vede to k tomu, že potom ty japonské ceny jsou velmi vysoké. Samozřejmě všeobecně pro japonskou produkci, pro cokoliv, co pěstují, platí, že oni si dbají hodně na kvalitu. Mají to ty plodiny vymazlené, chtějí co mít co nejlepší sezónní věci. A proto i tou péči, kterou musí do toho zemědělci věnovat, potom roste významně cena. A vůbec do roku 1995 nebylo možné rýži do Japonska dovést. Japonci mají stále, ač jsou různé mezinárodní dohody, které postupně tu zemědělskou produkci tak se jako rozvolňují ty pravidla pro import, tak furt platí, že ta rýže tak tu si drží opravdu zuby nehty. A mají na ně vysoké cla. Co dělají cla? Když chce někdo třeba řekněme z USA dovést do Japonska rýži, tak Japonci mu na to dají v procentech clo, a které mu třeba zvednou tu cenu až třikrát, protože snaží samozřejmě dorovnat na tu domácí úroveň cenové hladiny. A on tuhletu cenu fakticky zaplatí ten kdo si ji kupuje v Japonsku. Takže místo toho, aby zaplatil, řekněme, 20 korun, zaplatí 40, protože prostě se tam z té ceny prodejní se platí pak to co. A když jde o ten protekcionismus, čili ochranu domácího trhu před importem ze zahraničí, tak existují víceméně dva přístupy a na západě se prosazuje hlavně ten druhý, což jsou dotace. To znamená, že dotaci platí v podstatě všichni daňoví poplatníci. A považuje se to zároveň za něco férovější, protože zemědělství, to, aby se vzkvétalo domácí zemědělství, je zájem všech. Když ale na někoho uvalíte clo, tak to zaplatí ten konkrétní člověk, co jde do obchodu, a ten třeba si musí koupit tu relativně levnější rýži, protože třeba na tu dražší nemá. Takže ale vlastně to vytváří další nerovnosti, protože ti, co by potřebovali platit tu nižší cenu, tak nemůžou. A Japonci teda taky dotace používají. Ono tohle to říkám teorie, ale platí to v podstatě na všechny jejich plodiny. Používají dotace, nicméně takové ty plošné. A to zase trošku vede k dalším problémům zemědělství jako takového, protože každý, i ten zemědělec, co hospodaří jenom o víkendu, dostane víceméně stejně jako ten pro něho, že to jediný příjem. A právě proto, aby japonské zemědělství bylo více soběstačné, tak se doporučuje, aby ty dotace přešly na to, že budou adresné, čili bude lépe specifikována, kdo na to má, kdo si zaslouží tu dotaci, než že budou dostávat všichni hodně, ale ti, co opravdu produkují taky víc, takže by měli dostat lepší podporu. A tím pádem, když budou mít menší podporu ti víkendoví, tak třeba budou mít potom ochotu to pole prodat někomu, kdo na tom bude hospodařit efektivněji. Jinak v Japonsku průměrné clo je asi 300%, takže to je velmi vysoká, takže vede to vysokým cenám. Třeba rýži tam oproti USA byste koupili třikrát dražší. Je to teda spíš, není to jenom v tom obchodě, ale spíš je to, jak se obchoduje jako komoditou, jako celkově. A právě když se mluví o nějakých změnách, tak to je tam většinou jeden problém, a to je v tom, že není moc ta politická vůle. Na jednu stranu všichni vidí ty problémy, které tam jsou a které budou pokračovat právě i s tím stárnutím, ale na druhou stranu se jim nechce, protože pro jednu z nejsilnějších japonských stran, LDP, jsou farmáři hodně důležití. Ono jich chce málo, ale tak, jak funguje ten volební systém, tak mají relativně
silnou jako moc v tom, kdo bude zvolen. Proto se nikomu moc do toho nechce a dostávají se potom trošku do toho začarovaného kruhu, kdy by něco bylo potřeba dělat, ale když to uděláme, tak zemědělci budou naštvaní, i když to spíš budou ti, co nebudou to ti, co pracují na ten hlavní úvazek. Teďka trošku něčemu veselějšímu. Když řeč o políčcích, tak i políčka, rýžová políčka, můžou být umění. Viděli jste to možná taky někdo v programu jako ilustrační obrázek. Takže Japonci jsou hraví, takže tady to je hezky vidět, co dokážou vykouzlit i jenom s obyčejnou rýží. Ten obrázek vlevo je z města Gyoda v prefektuře Saitama a je to největší to políčkové umění, takže je zapsané dokonce i v knize Guinnessově knize rekordů. A ty obrazce se vytváří tak, že se tam sadí různé druhy rýže a oni potom mají takhle rozdílnou barvu. Tady jsou třeba, ono to není moc vidět, ale jsou čtyři, třeba na tom obrázku vlevo. Tady tohle vidíte spíš tři, ale ono tam ještě taková černá a hnědá. A tak ještě se vrátím jenom. Kromě té rýže samozřejmě pěstují i pšenici hodně. A z těch dalších obilovin, ječmen to často vidíte v nějakých nudlích a podobně. A zajímavé je, že třeba velmi oblíbená kukuřice, kterou ale primárně dováží z USA, tu si tam moc nepěstují. Taky další plodina, která se hodně dováží, přestože by se dalo určitě vnímat, jakože celkem japonská, je soja. Pokud bychom se podívali na zeleninu, tak jsem uvedla, řekněme, ty nejvíce pěstované a vidíte tam třeba cibuli, zelí, daikon, čínské zelí a ono nám to hezky ukazuje ten základ japonské kuchyně. V tom je to opravdu hezky vidět a je to zároveň trošku něco, z čeho bychom se mohli my sami poučit, protože Česká republika je v tomhletom pěstování těch plodin, které k nám patří a které používáme sami trošku pozadu, že hodně toho dovážíme, tak Japonci si docela dávají na tom záležit, aby měli trošku, i když mají na to malý prostor, tak aby tam nějaká ta lepší soběstačnost aspoň byla. A celkově nejpopulárnější zelenina, podle toho, co jsem tam našla, bylo zelí. Plodina, která je naopak, není ovšem moc japonská, ale je velmi populární, jsou rajčata. Když si uvědomíte, rajčata nejsou zrovna typickou japonskou součástí té kuchyně. Můžete najít samozřejmě, když máte nějaké hezké bento, tak je tam pro zdobu nějaké to mini rajčátko. Ale pak, co se týče vaření, tak to najdete spíš v té italské kuchyni a podobně. Kdo ví, co je tohle, bude to otázka za střípek, takže se hlaste. Ano, tamhle. Přesně tak. Tak potom si můžeš přijít pro odměnu. Ano, tady. Takže tohle to je wasabi, nejspíš většina z vás to ještě neviděla, takové, jak vypadá wasabi poličko. A teďka takhle tam vlevo nahoře vidíte i kousek té rostlinky, potom ten samotný kořen, ze kterého se wasabi dělá. A teď mi řekněte, kdo jste už jedli wasabi? A jste si jistí? Tak, ono, co je teda za tu záladnost z wasabi? Jak jste viděli ty políčka, tak ono původně roste na březích potoků, takže pro pěstování potřebuje nějaké to štěrkové podloží, tekoucí čistou vodu. Takže si dokážete představit, že to pěstování úplně nebude levné. Protože že když něco jenom ten náš obyčejný křen, třeba ten zasadíte na zahrádce, hezky vám tam roste, nic k tomu až tak nepotřebuje, ale ta políčka z wasabi vyžadují opravdu hodně péče. Takže potom, ani když máte něco, když máte třeba někde usuši nějaké wasabi nebo něco, tak to bývají nějaké nahrášky, nejčastěji z daikonu nebo z obyčejného křenu, ale může se teda tam vyskytnout aspoň v podobě prášku, třeba většinou s tou 5%, jo, 5% toho objemu je ten wasabi prášek. Ono taky, to čerstvé wasabi, když se
když se nastrouhá, tak ono potom hodně rychle vyprchává. Proto se ani moc nehodí používat to třeba v nějakých balených potravinách a podobně. Ve výsledku to vyjde, že asi 25krát dražší než obyčejný křen. Takže tam je vidět, že ten nepoměr je teda hodně velký. Další zelenina, na kterou se podíváme, je paprika. A k tomu poprosím video. Čili pokud jste ještě nezaznamenali, že japonské děti nemají rádi papriku. Ale ono to s tou paprikou není až tak jednoduché, protože v japonštině existují dvě slova. Jedno píman, co jste slyšeli v tom videu, a druhé paprika, které se používá nejčastěji pro označení té žluté a červené. A taky pochází z různých jazyků, jedna je z francouzštiny a druhá je z nizozemštiny. A proč teda tomu tak je a proč ty děti japonské nemají tu papriku rádi? Ono má taky zajímavou historii celkem v Japonsku, protože jak to bylo jinde na světě, byly tam známé ty pálivé papričky, ale ty se často pěstovaly pouze na okrasu. Byly velmi hezké, tak se to líbilo, bylo to tak i jako v jiných zemích. A v Japonsku se taky prášek z nich, když jak byly pálivé, tak se vkrádal do ponožek, aby to hřálo prsty, protože ono to vytvářelo takový jako pocit tepla. A jak se teda dostala do japonské kuchyně vůbec? Potom, co se Japonsko začalo v 19. století otevírat, tak nejdřív se tam prosadila ta zelená paprika, to, co právě čemu říkají píman, ale sice teda až v 60. let v kuchyni. A u ní platí, že vidíte na tom levém obrázku, ona je taková spíš tenkostěnná, trošku menší a je lehce hořká, takže já jsem ji teda nikdy neměla, že bych to vyzkoušela, jak teda chutná, ale podle všeho, po tom, co se uvaří, vlastně už tam ta hořkost zmizí. A ono u paprik všeobecně platí, že oni to nejsou jako jiné druhy, že ta žlutá a zelená je něco jiného, ale ta žlutá, případně červená, je jenom dozrálá verze té zelené. Takže třeba tam ta menší červená, to je aka píman, čili červená, tato paprika pouze prostě dozrála a to už by měla být podle všeho sladší. Takže možná i z toho pramení, že jak japonské děti vidí tu zelenou, tak to je hned špatně. Naopak těm, kterým říkají paprika, tak ty jsou v pohodě u nich. A to, že japonské děti nemají rádi papriku, se projevilo například i ve filmu Inside Out, neboli V hlavě, kde je tam scéna, kdy ta malá hlavní hrdinka musí sníst brokolici. Tak je to v originále, jenže japonské děti mají brokolici velmi rádi. Tak to změnili a dali tam tu papriku. A všeobecně potom, proč ten jiný název pro ty barané, oni se začaly objevovat až někdy v 90. letech v japonské kuchyni a dostali se tam právě z Nizozemska. Od zeleniny přecházíme k ovoce. Na němž je zajímavé to, že má trošku jiný status. Používá se spíš, když se jí, tak je to míněno spíš jako dezert, nepoužívá se tak typicky v kuchyni. No teď historicky ovoce se často používalo jako obětiny bohům, anebo jako dar. Takže potom je i nalezení často v nějakých hezkých dárkových baleních a je relativně i dražší, právě protože Japonci dávají důraz na sezónnost, aby to i krásně vypadalo, aby to co nejlépe chutnalo. A když chcete někomu dávat dar, tak samozřejmě musí být co nejhezčí. Proto to ale vede i k tomu, že vyžadují větší péči a zároveň proto je jako relativně, kdybychom si to porovnali, vyšší cenová hladina u ovoce, když si ho chcete běžně koupit. Všeobecně nejpopulárnější, co se týče pěstování, v Japonsku jsou jablka a mandarinky. Jablka měla taky v Japonsku celkem zajímavý příběh, protože Japonci jablka neznali, než k ním začali chodit zase ze západu někdy v tom 19. století. A takže ta cesta k těm známým jablíčkovým zajíčkům byla trošku strastiplná. A když v 19. století překládali nebo psali knihu o západní kultuře, tak tam chtěli zobrazit Newtona a ten, jak objevil gravitaci. Jenže tam je ten klasický příběh, že Newtonovi spadlo že na hlavu to jablko. No. Jenže Japonci neznali jablko, tak místo toho použili ume. To tam vidíte i na stromě, tamhle vedle něj jedna leží.
Protože jablka byla velmi hezká na pohled a zároveň hodně dlouho vydržela, tak si Japonci říkali, bylo by dobré to u nás pěstovat a začali pracovat na tom, aby vymysleli japonské kultivary, které budou tam v tom podnebí dobře růst. A šlo to velmi stěžka, protože například během druhé světové války bylo poškozeno hodně tajfuny, jim to zmrzlo a bojovali s tím, nicméně se zadařilo a i díky velmi dobré marketingové kampani, z níž obrázek vidíte ten poslední, tak například prefektura Aomori je známá tím, jako prefektura jablek se tím prezentuje a nejoblíbenější odrůda japonských jablek se jmenuje Fuji. Není to podle hory Fuji, je to podle města Fujisaki, kde právě probíhalo to šlechtění. A tam jste viděli na obrázku Ume. Tady vidíte už realistickou i po naložení, jak vypadá. Ono totiž Ume se někdy říká švestka, nicméně botanicky je to spíš meruňka a vidíte přece jenom podle toho obrázku i víte, pak jako docela vypadá spíš jako ta meluňka. Melouny jsem zařadila k ovoci, ačkoliv je to správně zelenina, nicméně v Japonsku mají spíš právě status toho ovoce, takže si tady k ním povíme něco víc u ovoce tady. V Japonsku přece jenom jsou velmi populární. Říká se, že jsou ty místní odrůdy sladší, než třeba máme na západě. Zatím jsem teda netestovala, nemůžu porovnat. Historicky byly velmi oblíbené, protože v době, kdy nebyly zmrzliny, nebyly chlazené nápoje, tak v létě to bylo velmi příjemné ochlazení. Oblíbený je zvyk, kdy se na pláži někomu zavazou oči a ten pak s tou holí musí rozfláknout ten meloun. A takže se všeobecně těší velké popularitě. A zároveň dalo by se říct, že to je nejdražší japonské v uvozovkách ovoce. A je to kvůli tomu, že Japonci vymysleli hranatý meloun, který vás může stát asi 2000 nebo i více, pokud byste si ho chtěli pořídit. Nicméně, vypadá asi takhle, jeho účelem není, aby se jedl, protože kdo si koupí za 2000 meloun, má funkci spíš jako dárku nebo dekorace. Můžete si ho sice koupit v nějakém tom obchodě, tam vidíte i s cenovkou, často sedí buď třeba takhle na polštářku, hezky má, je nějak hezky ozdobený, protože má ono taky i pro ten obchod reprezentuje jako určitý status. A když si ho koupíte, tak je to spíš, že chcete buď někoho hodně potěšit, jakože si ho velmi vážíte, nebo chcete se ukázat, že na to máte, že si můžete dovolit takhle někde vystavit třeba právě ve firmách, nebo to mají potom i samotné ty obchodní domy, to můžou mít někde takhle krásně vystavené, aby to dobře vypadalo, aby to lákalo ty zákazníky. A tenhle ten meloun začal vznikat asi v 60. letech ve městě Zensuji, kde si řekli tak, že by to bylo praktické na transport, že by se to dobře skládalo, tak s tím experimentovali a podařilo se jim to. Ten výsledný melon má asi 18 cm na výšku, nebo čtvercový, takže ze všech stran. A pěstuje se v takové skleněné ohrádce, velmi se o něj pečuje, aby dobře rostl, aby byl hezký, protože bude nejspíš sloužit jako dárek. A těch 18 cm bylo vybráno, protože tehdy to byla průměrná velikost té poličky v lednici, tak aby si Japonci tam mohli hezky zastrčit. Původně teda byly jedle, jenže přece jenom ty 2000, to si nekoupíte jen tak, abyste to za dva dny snědli, a on až tak dlouho nevydržel. Proto se přišlo k tomu, a to už je teďka právě ten standard, že se prodávají pouze nejedlé, je to jakoby nedozrála, sbírají se jakoby nedozrále, takže jsou vevnitř takové jenom světlé a jíst se nedají. Ale zase potom výhoda toho je, že vydrží až půl roku, takže se pak můžete tím honosit docela dlouho. K těm melounům, tak tady ještě jeden rekordman, a to meloun denské, který je takový až černý, velmi tmavý. A protože docílit tohoto je zase hodně náročné, vyžaduje to velkou péči, někde i proti sluníčku jim dávají takový, jako řekněme, jako klobouček, tak zase to vede k tomu, že je velmi drahý.
průměrně třeba kolem 6 000 korun. Pěstuje se na Hokkaidu. A tenhle melon se často objevuje v nějakých senzačních titulcích, že byl třeba za 100 000 prodaný a tak, ale to jsou většinou na charitativní účely, takovéhle různé aukce. Není to, že věci běžně takhle lidi kupovali až za tyhle šílené ceny. Podobně jako třeba u těch jablek, tak i jahody nebo třešně jedle v Japonsku nebyly do toho 19. století moc známé, protože samozřejmě sakura je neoddělitelnou součástí japonské kultury, tak ale k těm jedlím, že by ty pěstovali pro plody, k tomu se dostali až mnohem později. A třeba i ty jahody, které jsou taky typickou součástí každého toho shortcake, nebo jo, takové ty dortíčky hezké, tak ty taky se začaly pěstovat spíš až v tom 20. století a Japonci očividně jsou na sladké, protože mají zase radši velké, krásně, hezky červené a sladší kultivary. Takže zase, jo, zase to bude vyšší cena. A protože nemusíte jenom něco pěstovat, můžete taky samozřejmě něco chovat, když jste zemědělec. Mám tady i nějaké zajímavosti ze země, z živočišné produkce. Samozřejmě na prvním místě jsou pro Japonce ryby a mořské produkty, tam to jednoznačně vede. A kdybychom se podívali na maso ostatní, tak na prvním místě v chovu je drůbež, pak prasata, a pak až s větším odstupem skot. A ten skot právě je spojený s jedním, řekněme, fenoménem, který určitě znají úplně všichni, obzvlášť milovníci masa, a to je wagyu. Doslova to znamená japonský skot. Kdysi v Japonsku samozřejmě skot byl už historicky, dostal se tam z těch jiných okolních zemí, ale třeba z náboženských a kulturních důvodů se vůbec nejedl, pouze se používal na práci a tím pádem i ta plemena nebyla jako vhodná potom ve výsledku ani pro tu konzumaci, protože se nepěstovalo, že ta svalovina a tak podobně. Ale až jako zase s těmi západními vlivy se začalo víc jako zaměřovat na to, že by mohli taky mít svoji vlastní skot masný. A dovezli se tam nějaké zahraniční krávy, začali zase křížit, zkoušet, experimentovat. A to wagyu, jak ho známe, se začalo teda objevovat na začátku 20. století a typické jsou pro něj jsou teda 4 plemena, z nichž nejznámější je plemeno Kobe. A tady mám pro vás ještě obrázek, to je právě to nejznámější, které je černé, tak je to takový typický obrázek, nicméně mezi těmi dalšími plemeny je například i hnědá kravička a tak. A právě tou speciální péčí o dobytek speciálním krmivem a tím ňuňáním se s těmi, ať už jsou to tady ty kravičky, nebo ať to byla ta zelenina nebo ovoce, tak zase Japonci si přišli s něčím zase zajímavým a to vede tady k tomu krásnému mramorování na mase. A protože právě zase vyžaduje tak obrovskou péči a velmi speciální, tak to vede k těm vyšším, velkým, že jo, vysokým cenám tohohle masa. Protože teda tam nebyly ty krávy používané ani na maso, ani na mléko, tak v Japonsku teda mlíko se nepilo v podstatě až do toho 20. století. A největší, vlastně proč se vůbec tak rozšířilo, tak to bylo díky tomu, že po druhé světové válce v rámci UNICEFu jako pomoc s obnovou začali dodávat sušené mléko na dětské obědy a od těch obědů se to rozšířilo potom, že ty generace další si na to zvykaly, takže se teď už pije relativně běžně mléko a právě ta konzumace těch živočišných proteinů vedla k tomu, že Japonci že se zvýšil vůbec ten průměrný vzrůst Japonců. Jinak krávy chovají primárně na Hokkaidu a taky pokud jsou nějaké sýry v Japonsku, tak ty bývají nejčastěji právě z Hokkaida. Tak to byli ti reální zemědělci a samozřejmě najdeme nějaké i v tom anime.
Tak první série, kterou bych vám chtěla představit, je celkem známá, jmenuje se Ginnosaji, česky by to byla Stříbrná lžička. Je z roku už 2013 a toto anime a má celkem dvě série, nevíme, jestli se někdy dočkáme další. Má třeba i live action film. A o čem je ten příběh? Hlavní hrdina si vybírá nějakou potřebu střední školu a chce, aby to byl internát, aby byl co nejdál z domova. A vybere se zemědělku. Pochází z města, neví o tom oboru vlastně nic. A takhle se dostane na největší střední školu v Japonsku, protože tam je nejenom ta škola, chovají tam dobytek, mají tam pole, mají tam lesy, kam oni chodí v podstatě už na praxi, jak to je zvykem. A on se tam teda dostane do tohohle toho neznámého prostředí a potká se tam hlavně s lidmi, kteří naopak pocházejí z farmářských rodin a je to tam potom takový hezký střed toho myšlení člověka, který není z tohohle prostředí s těmi, kdo tam naopak žijí celý život. A tohle anime rozhodně můžu doporučit a máme tady i z něj ilustrační video, takže poprosím. Kashi bukatsuka. Roku ni sportsu shita koto nai no ni undoubu dake tte. Tsuka jishu ari makuri na no ni bukatsu hissu tte. Tamarimasen na. Ii oppai shiten na. 俺はこの腰のラインがエクセレントですな。おっと、これはまたスーパーエクセレントですな。ちょっと今日似すぎねえ。誰だ。よし。おう、1年か。なんだよ、興味あるなら遠慮するなよ。お前も見たいか。見たいだろ。いや、その。見せてやっから、こっち来い。 いいおっぱいだろ。絶妙な腰幅、獅子のバランス。去年の耐久審査チャンピオン、ベルンドちゃんだ。何なんすかここ。江戸のホルスタイン部さ。体型の美しい牛を作り、品評会に出したりするホルスタインをこうよなく愛する部だ。ホルブに入れよ。 Takže vidíte, že ty krávy se tam zabydlely vyloženě. Tak tohle anime, nebo respektive mangu, napsala Arakawa Hiromu. Kdo ví, co napsala ještě? Přesně tak. Je to autorka Fullmetal Alchemist, možná když si všimnete, že ta kresba je, že tam jako vidíte nějakou tu podobnost. Ona totiž Arakawa vyrostla na Hokkaidu a chodila na zemědělskou střední školu a potom, co ji vystudovala, tak pomáhala v rodinném hospodářství a každý měsíc chodila na kurzy kreslení a pak se po několika letech odstěhovala do Tokia, kde začala úspěšnou kariéru. A svoje různé zážitky, příběhy sepsala i do mangy Hyakusho Kizoku, která letos bude mít adaptaci, takže v červenci by měla přijít, takže se můžete těšit právě na ní. A to, jak tam vidíte tu kravičku, tak ona sama sebe kreslí. Takže i ve Fullmetal Alchemist, když najdete nějaké ty, jak jsou že na kanci volmek, jak je třeba nějaká zpráva od autorky, tak tam najdete tuhletu kravičku. Zůstaneme ve školním prostředí, ale podíváme se na vysokou zemědělku. Další anime, které má taky dvě série a jmenuje se Moyashimon, je už trošku starší, dočkalo se i live action série a tady teda se dostaneme na vysokou zemědělku, která je sice v Tokiu, ale tak jako na okraji a taky tam mají různé pozemky a podobně. A hlavní hrdinou je Tadayasu, který vidí mikroby, a takže různé plísně, on je vidí, takhle se vždycky se vznáší v tom někde ve vzduchu, to jsou tam, víte, to ta partička dole. A tohle anime je zaměřené hlavně na fermentaci, protože on, jak se dostane na tu vysokou školu, tak si ho hned odchytne profesor, který se právě fermentací zabývá. Takže řeší primárně v tomhle případě výrobu třeba saké, nebo shoyu, nebo
nebo různých těch dalších produktů, které jsou ať už jsou z rýže nebo právě ze soji, tak on se tímhle tím zabývá. A proto jednou z těch dalších hlavních postav, dalo by se říct, je právě tenhle ten mikrob Aspergillus oryzae, což je, pokud vám něco říká plíseň koji, tak to je v podstatě takový ten žlutá věc tamhle dole s těmi takhle ty kadýlky na všechny strany, tak to je ona. Takže oni se tam v podstatě jsou to postavy, které si tam i takhle lítají tím vzduchem a mluví s nimi, takže třeba to vlevo je zelená plíseň, co se vám může objevit na chlebu. Tak. Tady je ta slibovaná Lavkome. Je to krátké anime 4-minutové, ale má 2 série a dokonce má takové ty stage plays, jako divadelní hry. Je to v podstatě o tom, že na střední škole, na které chodí různé kultivary rýže, tak oni chtějí, protože upadá jako konzumace rýže, tak chtějí jako posílit zájem o ni a bojují proti pečivu, který s nima soutěží jako v té popularitě, a proti nudlím. A bojují tak, že pořádají Harvest Show, což je něco jako mezi idoly a maho shoujo, a všude tam na konci začne růst potom ta rýže. A to je v podstatě ta hlavní zápletka. Je to jedna z těch sérií, která je vlastně blbá hrozně, ale nakonec vás baví, protože oni, ti autoři, si to jako uvědomí a dali do toho fakt úplně všechno. Je tam hodně hrátek se slovy, jsou tam reference na jiné anime a moje oblíbená je část, je když tam během ending songu tam běží nějaké recepty na rýži. Takže jako rýže v hlavní roli zde. Protože, a ještě tady máme jednu sérii, která se odehrává na zemědělce. Je to anime Norin, které má jednu sérii a příběh je o tom, že idol, tady ta dívčina z toho obrázku, skončí kariéru a samozřejmě tam ten hlavní hrdina je ten její největší fanoušek, že jo? Tak najednou zjistí, že ona se objeví v tom jeho někde vzdáleném zapadákově na jeho zemědělce. A začne tam chodit, akorát teda není takhle rozesmátá, je to vlastně kudere, ten typ postavy kudere. A ona o tom zemědělství až tak moc neví, tak různě poznává skrz tyto postavy. A všeobecně se dá říct u všech těch anime, o kterých jsem mluvila, že tam ten pohled na to zemědělství berou docela realisticky a věrně, že si tam jako nějak až tak nevymýšlí a snaží se to přiblížit celkem. Tady případně varování, kdybyste se na to chtěli dívat, tak tohle to je ecchi, takže kdo to moc nemusí, tak přeskočte. Dostáváme se do světa isekai, protože i v isekai můžete být zemědělcem. Tohle to je anime velmi je nové, v roku 2023 teprve, a jmenuje se Isekai Nombiri Noka, čili něco jako pohodové farmaření v jiném světě. Hlavní hrdina po tom, co měl klasický tragický příběh, vedlo se mu špatně v životě, tak je reinkarnován ve fantasy světě a když si může vybrat nějakou schopnost, tak protože by chtěl vlastně strávit ten život nějak klidně, šťastně, tak se si říká, že by se mohl zabývat právě tím zemědělstvím, kultivací, tak si přeje, aby měl, řekněme, speciální schopnost, něco jako víceúčilový farmářský nástroj, takže on si může nechat si tam zhmotnit třeba nějakou motiku nebo jakýkoliv jiný nástroj, který jde použít v zemědělství, a zároveň mu pomáhá hodně v tom obdělávání, že to udělá mnohem rychleji, nemusí používat semínka třeba. Ale i přesto, že tady je nějaký ten fantasy projekt, tak zase je to realistický celkem pohled na to. A takže on se tam dostane někde uprostřed lesa, postupně si ho obdělává, dělá si tam to svoje hospodářství a pak mu tam začnou chodit lidi. Většinou teda ženy. První, co se tam u něj objeví, je upírka a tu si teda vezme hned víceméně. A tohle anime, nebo respektive light novela, lomeno manga, je známe v tom, že to je asi jako největší harem vůbec, co existuje, protože
On má asi 150 holek v tom harému. Ne všechny jsou, řekněme, těmi hlavními postavami nebo vedeny jako ty ženy, ne se všemi musí mít děti, ale těch dětí má fakt hodně. A v tom anime to teda moc neuvidíte, protože oni, ač v tom zdrojovém materiálu není nic moc explicitního, tak oni tohleto téma těho plození a podobně tak jako docela vystřihli, oddělili, takže potom někteří fanou, jako co se sledovali pouze to anime, se pak docela divili, když najednou ta žena byla těhotná a oni tam neukázali jako nic, že by jako se vůbec o to snažili, nebo jako, takže si sice téhle té stránky nedočkáte, ale jako jinak to zemědělství je tam hezké a samozřejmě k tomu máte spoustu holek. O něco méně lépe hodnocené je tohle anime s dlouhým názvem, já vám ho celý číst nebudu, je to v podstatě, ale ono už vám říká to, o čem to je. Je to v podstatě o tom, že si jaksi zvyšuje skilly ten hlavní hrdina, tak se dostane ve všech farmářských skillech na 10 a pak najednou zjistí, že je strašně jako silný. Takže hned v té první epizodě vidíte, jak nějací hrdinové honí draka, kterého moc nedávají a vypadá to, že spíš on se jíme je. A teď to vidí ten hlavní hrdina a řekne si, tak bych ho něčím jako odlákal. Takže má mrkev, tak vezme tu mrkev a hodí po něm. On ten drak jako letí ve hrozné výšce. Jo? Hodí po něm tu mrkev, ta mrkev na něho doletí a vybuchne a zabije toho draka. A pak se ta mrkev ještě vrátí k němu jako bumerang. Jako úplně v pořádku, jo? V nějakém takovém duchu to je, tady naopak o tom zemědělství se nedozvíte nic moc, je to, ani to hodnocení nebylo nějak zvlášť dobré. Co naopak mělo mnohem lepší hodnocení, je anime Maoyu, čili to je zkrátka z Maoyusha, už trošku starší, a tam základ příběhu je o tom, že bojují proti sobě démoni a lidé, a když potom ten hrdina jde, prostě už si došlápnu na toho pána démonů, tak zjistí, že momentálně pánem démonu je paní vlastně démonu a ta se na něj už velmi těší, protože má zcela jiný plán, teda, a to ten, že spolu změní tu situaci, která vůbec vede k té válce. A udělají to samozřejmě přes zemědělství, protože když je válka, tak samozřejmě na obou stranách se umírá, ale zároveň ti třeba co vládnou, ti, co nejsou ti obyčejní lidi, kteří trpí hlady, tak ti na tom třeba docela vydělají. Nebo země, která má velmi málo zdrojů, protože je hornatá, tak tím, že bojuje s těmi démony a získává podporu od jiných zemí, za něž tak jako částečně bojuje, tak jim se to vlastně taky vyplatí, ta válka. Takže oni se to rozhodnou spolu potom změnit od spodu, čili tím, že zajistí to, aby lidi měli co jíst, takže se snaží zefektivnit to zemědělství a přinést další jiné reformy. A tohle celkem mělo právě naopak hodnocení dobré, takže můžu doporučit. Tohle už je poslední slide, kde je spíše zmínka nějakých anime, které nejsou přímo o zemědělství, nebo kde to není tak klíčová tematika, ale něco se tam o něm dozvíme. Například anime Nonnon Biori, ze kterého byla ta první ukázka, velmi hezky nakreslené, odehrává se na venkově, je to slice of life o 4 spolužačkách ve venkovské škole a často tam potom právě provozují nějaké aktivity, jako buď ta domácí zahrádka, tam ty rajčata, jak chtěli sázet, nebo sázení rýže, nějaké výpravy do hor za takovou horskou zeleninu a podobně. Druhé anime, které je taky opět krásně kreslené, spíše laděné do toho venkova, je anime Flying Witch. V němž hlavní hrdinka Makoto je čarodějkou, ale není to Tamaho Shoujo, je to spíš taková ta praktická, trošku západněji laděná čarodějka. Se přestěhuje ke svým příbuzným a právě tam potom nějakou tu magii provozuje, ale je to trošku právě takové spíš zase slice of life a prohybují se tam i v té přírodě, takže tam vidíte nějaké, jak se opečovávají v sadu, to byly myslím jabloně, nebo jde tam někdy třeba sbírat mandragoru, tak to je spíš té tematiky čarodějnické, ale tak je to takové spíš pohodové, velmi příjemné. Mnozí taky jistě znáte film Vlčí děti, Ame a Yuki,
kde hlavní hrdinka se musí se svými malými dětmi, které se mění na vlky, tak to není úplně vhodné, aby bydleli někde ve městě, tak se s nima odstěhuje na venkov a snaží se tam nějak zabydlet, nějak se od sebe být schopná postarat. A jednou z těch věcí, kterým se věnuje, je právě sázení, právě to zemědělství. Myslím, že tam brambory pěstovala. Tak to právě tak jako zkouší. A když je řeč o zemědělství, tak určitě mnozí znáte, kdo koukáte na sérii, vlastně akční vikingskou Vinland Saga, která právě v první sérii je spíše o tom boji, ale v druhé se můžete přiblížit, můžete zjistit, jak vlastně kdysi vypadalo, když lidi chtěli něco pěstovat, kolik s tím bylo práce, a tady konkrétně jde o pšenici. A je to velmi kvalitní anime, takže určitě doporučuji nejenom kvůli tomu zemědělství a nejenom kvůli těm bitvám, ale ono je to taky spíš tak filozoficky laděné. Tady je taková zmínka o anime, které bylo velmi populární. Jo. Takže ano, ano, vidím už jenom pár posledních slov a budu končit. Anime, které bylo velmi populární, ale druhá série se, nedá říct, úplně povedla. Změna studia, no, nevedlo to k dobrým věcem. Ale můžete tam trošku aspoň nakouknout na to, jak hlavní hrdina, ten pán Zla, a se svou partou jde pracovat na farmu. Je to spíš to moderní farma. To už jenom prokliknu. Další známý film, Only Yesterday od studia Ghibli. Hlavní hrdinka se vydává na venkov, odkud pochází, pomoc rodině se sklízní a tak bilancuje nad svým životem a podobně. A úplně poslední anime, které se tady hodí zmínit, je Hame Fla, nebudu vám to číst celé, taky zase, kde hlavní hrdinka, která se reinkarnuje do podoby takové té záporačky v Otome hře, tak protože se bojí, jak to dopadne, když na ní přijde ten špatný konec, tak kdyby náhodou vyhostili, tak se začne věnovat zemědělství, aby se potom byla schopná uživit, když ji právě někam takhle vykopnou. Takže to jenom tak jako na okraji, protože to je vyloženě zemědělská postava, takhle, ač ten příběh o tom potom moc není. A pokud byste měli někdo otázky, můžete si mě třeba potom odchytnout nebo nějaké téma k diskuzi. Jinak vám děkuji za pozornost.